Here we go. Come on. These spaces are reserved for production vehicles. The hell you been smoking? Hebo to přišel vyřešit. Cops! Coming our way! Be cool! They ain't made this car yet! Oops. Do piči, tak to asi nemá hrát, ne? Co děláš? Kamo? Jaká kekona tady, ty vole? Kam běží? Co to bylo za manly victim? A my můžeme opakovat po nich N-wordy, nebo nemůžeme, jako streameři? A kdybych byl černý, tak můžu. To je hodně tlustá kočka. Tak jestli černý to říkat můžou a bílý ne, tak kdybych si namaloval obličej na černom. Kam máme jet? Máš to opravit? Já jsem odepisoval Kátince, já jsem nesledoval hru, děkuju. Já jsem tady odepisoval Kátě a... Tohle je důvod, proč se nemáte ženit. Message for me, get off your fat ass. See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit. Easy. I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself. Are you okay? Yes, I'm okay. Just fuck you, all of you. I'm on a run. To je někdy za 20 let. Potřebujeme dva zázraky. Jo, ne, to jsem nechtěl! Jo! Kamo! To nešlo zvednout! Ale já jsem koukal, že prej to, že Snoop Dogg už nebude hulit Lil Joke, nebo co? Je to pravda? Jsem viděl nějaký nadpisník na Twitteru, ale ne to. Reklama? A na co to bylo? Na jaký vapo, ne? Na co to bylo? Na nekouřící grilly. Hey, kokot. Já jsem jako nekoukal na ty streamy, ale prostě já tomu nerozumím, jo. Já jsem to prostě vyčízuju, použiju souly, já to nechápu, jo. Jak je to prostě možný? Že pomocí dá tam jako minimálně počet zmačnutých jakoby tlačítek a je schopna porazit prostě Melany, když já tam prostě u toho potím všechny tekutiny, které mám prostě v těle a do toho ještě mi pomáhá ten a stejně zabiju na 50 pokusy. Já tomu prostě nerozumím, jo. Teď ona tam vůbec ani nemačká, skoro ona vůbec jako křičovitě nemačká žádný, to prostě mačká jenom pár tlačítek a. Kámo, a neříkejte mi, že tohleto by Reva nebavilo. Rev s jeho movementem prostě z PUBG, s jeho positioningem, tohle podle mě Reva hrozně bavilo. Já si prdel. Co? Vytriggeruje, až mě jebnou, a já čipuji za to. Budu dělat, že chci zabít, sválně. Čeky měl zase inside info, kaš. Checkloud GTA 6. Checkloud má inside info. GTA bude v Tokiu. A jo, asi stačilo. Chci odjet. Jo, jak jsme šli my? Kdo, z vás někdo? No. Dobře, nebyl to grepy, doufám. Kolikrát to mám hrvat? Neřek se ní slovo! No to řek. Tamo! Běží někdo od nás a ticho!
Já jsem byl strašně v toho rozjebaný, mě někdo snipil, vole, brokama headshoty, já jsem přežil 3 headshoty, jo, nebo 4 headshoty jsem přežil. Jak jsem tě zabil, ale já tebe myslím. Chápu, ale proč nikdo nemluví z ostatních? My někam jdeme, pořádně nevím kam, pak začnou střílet skalové, nikdo po nich nestřílí, já po nich střílet ani jako nemůžu, a jako ani se to nestýl, teda jako dostal jsem. A ty jsi něco řekl, žáku? Co? A ty jsi něco řekl? Šachmat. Ne, já jsem si měl ruce, jakože, já nevím, co jsem, jestli jsem říkal jako já, ale já zrovna jsem ten poslední, co by tam něco měl říkat, vole. Ty jsi měl já tu mapu ráně neznám, jakoby... neznám, co je poštěno. Odevřu patch rock a plný A4 je o kosmetikách, ty vole. Chibi headliner KDA a je tam prostě milion, vole, drop ratey, jak může spadnout. Chibi Akali, zase další A4. Reálně jsou s tím aspoň transparentní. Je vidět, na čem jim záleží nejvíc. Ty vole, to je jejich business model. Já nevím, co se jako bečíš. Já vím. Máme tě taky, že tady děláš gambu na streamu o zlatý lísky. Moze, ty pokryče. A to dělám tady pro fose jenom. Jo. Vychází ti to zatím, no. Taková CGI grafika, to bude nějaká mobilní hra, ne? Indiana Jones. Aha. Dungeon? This is Dr. Maya Joshi. I've been left behind on Isla Nublar. Ty vole. To je Mia Khalifa. Kámo, tak to je nejdivnější kola, který jsem viděl. Indiana Jones, Mia Khalifa a Jurassic Park. To je ten znám? Ten znáš? Jsi viděl nějaký cosplay XXX versus? Život najde cestu takzvaně, no. O, tady. Jako mina na autě asi nebude, ne? Je mi zlé. Nechtěl bych ho potkat ve 3 ráno v noci, jo? To je nějaký byl vtip, nebo to co to vypadá. Já protože on minule mluvil asi 6 minut nebo 7 minut. Tak byl jako, že mluvil moc dlouho. No 8 minute speech like last year, but fun fact. My speech was actually longer than this year's Call of Duty campaign. Wow. No. Wow. Okay. Okay, kde pak je vykřičí? True. Another company I'll never work for. To je chat, ty vole. Mega chat, jo?